Na konci druhé světové války zemřeli při leteckých útocích. 11 členů posádky je vycvičených, aby dokázali fungovat jako jeden muž. Na japonská města důvěrně známý bílý vrcholek Fujiyami vyznačuje směr k cíli. 10 tisíce lidí. Do konce války stačily posádky těchto strojů zničit více než 60 japonských měst. Poslední bomba. V sobotu ve 20:40 na CS History.